Ahoj, jmenuji se Michal Řepík a v kabině mám přezdívku Řepa. První zápas v NHL. Florida Ottawa 2008 asi. První zápas, když mě zavolali nahoru, tak asi největší zážitek. Prohráli jsme, ale dal jsem góla, takže to bylo dobrý. Asi Jager, no, jako hodně malý kluk. Liberec. Výška na Ještěd. Michael Jackson. Svíčková. Moře. Brunety. Všechno?